Hoši, co tam vzadu děláte? Doufám, že nehrajete basket. Nástup, máme práci. Co? Můžeš říct, co jsi to tam hodil? Co to neseš? Tomáši, my máme lidi zachraňovat. A teď koukej, teď je v pořádku, trošku umeš. Kde jsi vzal? Můžeš mě vysvětlit, co? A proč dupy se mu táhneš polívku? To aby se najet, ne? Jo, vy ho chcete vykrmit, vy ho chcete skřísit. Jo, vypadá trošku vyhublené. Hoši. Já byl jí plítal. Ne, máme práci. Dáma palivé, vidíte u dalšího dílu s House Gangem. Jo, sice říkám další video s House Gangem, ale ono je to první video s House Gangem, který vidíte. Je to kvůli tomu, že už mám nějaký přetočený a tady jsem to pěkně zmotal. Tak jenom abyste nebyli zmatený. A dejte mi vidět, jak vás videa s tohle bandou baví, protože nechci spoilovat, ale bude jich asi víc. Užijte si video. Dneska budeme hrát hru Ember, což je takový hraní si na hasiče. Jo, sice teda mý hasiči tady už našli mrtvolu. Všechnu vodu můžete po mně přestat stříkat. Nebo chcete, abych vás podstříkal taky? Co o tom, Míku? Nástup tady. Musíme, dělejte, pojďte sem, máme práci, musíme jít zachraňovat lidi, jo, že tady se nebudem flákat, jsme hasiči, ty mě nefoď. Já to kámo vloguju. Ne, prostě tě nevloguji nic, počkej, ale hoří. Jakube, utíká nám čas, můžeš začít něco dělat. Já jsem stál mikrofon, počkej, dobře, hoří, prosím tě, rozbíj to a jdeme hasit. Ty vole, Aloši, co tady se stalo? Počkej, musíme být organizovaný, jo, hoši, postupně, pojďte tady dolů to hasit, tak, měli by tady být lidi, takže musíme zachránit, jo, hledáte lidi, počkej, a co tady ten trám? Sekejte tak a hasíme. Ničíme taky. Tamhle pán. Pojď. Už ho máš? Na, vyveď ho ven, pojď vemo, pojď, jdem ho eskortovat, nebo počkej, tak mi jdem dupy, pojď, mi jdem bojovat dál, počkej, já ti přeseknu tohle, tam je člověk, pojď, dobře, nice, co jsi tady, ona je tady schovaná na mobilu, hele, mám ženskou, pojď taky, tak budeš, počkej, nefunguje to tak, že oheň naopak jako rozfoukáš? No ne, ale koukám, že on to má nějakou hodnotu, takže my můžeme krást ty věci a můžeme si vydělat tím, wow, kecáš? A jo, tady taky i ten value, tak to beru. No ber to, tak jako, co se myslíš, asi, že jsou špatně placený, tak ženskou jsem zachránil, pojďte už do akce. Mind tak vem to, nakradem si. Počkej, tady musíme ještě, ty vole, už tady se to rozhořívá. Aha. Hoši, vy se flákáte, dělej, pojď hasit, ty vole, tady to všechno hoří, hoši. Aha, protože když si klient všimne, že mu kradem, tak byl naštvaný. Tak snad bude rád, že vole, my jsme mu to uhasili, ne? Haste to tady, hoši, všechno hoří. Hej, jdu do baráku. Jdeš do baráku, ale hlavně to uhas. Hoši, spodek už je skoro uhašený, jo, tady, počkej, tady se to rozrůstá. Se postupně, hoši, postupně. Tady když tak umyvadlo a můžete si tady to doplnit vodu. Pacha jističe, kam hoši, jste to tady vůbec neuhasili, kde jste? Tady has, musíme tohle pořádně, ale. Ha, tady je výbušný barel. Myslíte, že ten výbušný barel bouchne, když ho hodím do ohně? Já bych to, počkej, ukáž, kde seš. Tady? Jo. Jde oheň, dejte mi oheň. A nebouchlo to. Jako, ty vole, ale počkej, hoši, vy to hasíte úplně na prd. Musíte to hasit tady. Krásně. Ty vole, už jsem něco slyšel. Pojď tady to zhoří. Hoši, já myslím, že jste to úplně podělili, tady všechno furt hoří. Já umírám. Hoši, neříkejte mi, že nezvládám ani první misi. Náhodou. Musíme systematicky. Já jsem teďka zjistil, že když rozbijete ty trámy, tak jakoby spadne podlaha. Tak to kvůli tobě tady není podlaha v druhém patře. Jak jste v druhém patře, když první patro ještě hoří? Hoši, můžete jít zpátky, tady to všude hoří. Vy jste to vůbec neuhasili. Já nemám vodu, tak já budu vlogovat to. Vlogujte to. Počkej, takže my to jako, my jsme měli jenom je zachránit a neměli jsme to uhasit? Ne, to bude furt hořet. Jsi si jistý? Jo. Aha, no tak dobrý, hoši, tak já beru barel. $30, pojď to, hoši, berte všechno. Ale já... Něco, ale ještě 3 lidi. Za to dostaneme jaký bonus? Ne, 4 ze 4. No ale dole vidíš, že rescue all clients a jich je 7. Aha, tak jo, to by tohle další. Víš, že ten týpek, Kubo, pojď dolů, pojď, to musíš vidět. Ono hoří a ten týpek, čum. Co dělá? Vole, chlape! Děláte si srandu, tak jsi úplně blbej. Du. Máš ho? Já jdu pryč, už mám dva na zádech. Berem ho. Berte tohle a jdem. Jo, máš ho, dobrý, pojď. Mám ho na zádech. Beru. Letí. Zachrání, vole, jak jsou na mobilu, ne? To je doba, ty je zachráníš. A oni musí všude psát, ty jsi vzal myš. Beru si plišáka, bude hezký. Tak jo. Ještě máme najít bonus cash. Ne, neviděli jste nějaký bonus cash? Bonus cash, Kubo. Bonus cash? Nešel z prachy? Ale ty vole, to není málo peněz. Vole, co jsi tam vykradl trezor? Tak to Berto, zdravé, pojď. Naše chlapci, pojď tady všichni to odnes, tak. Bože, já bych to zabalil, pojď to už jenom. Máme nakradenou, všichni jsme zachránili, podívejte, vole, dva z nich sice umřeli. Můžete mi říct, co dělají? Kam to ta ženská nepadá moc v pohodě? Tome, potřebuji znát tvůj názor, pojď sem. Myslíš, že tyhle ty dva vypadají v pohodě? Ne, ona dělá takový ten trend a hegao, nebo jak se jmenovalo. Bože, ale my musíme do té modrý. Tak pojďte, jedem. Dobrá práce. Yes. Pět plamínků, job, viděli jsme $600, zachránili jsme 7 ze 7, great work, dali nám i recenzi. Nádherný. Čekaj, už utrácíte prachy. Upgrades. High impact hole. Low
Impact House. Jo, vy utrácíte jako za reální vybavení. Já jsem si koupil kalhoty s králíčkama. Nic jiného jsem ani nečekal. Kdož to má tvý nový kalhoty? Wow. Nádherný. Co tady s tím zase děláš dupy? Nebo ne, to zahodil ty? No a to máš tady házit s člověkem, nech ho bejt, nebejte si házit s člověkem, běžte domů, paní. Kubo, no. Už mi říct, co máš u nohou? Co mám u nohou? No to mě vysvětli. Co kde se tady zalo? To není moje, to bylo nastražený na mě. Tak, hoši, máme to. Tady favelu, to je někde v Brazílii, nebo co to je? A, dělej. Hry jdu do baráku. Musíme dovnitř, tady chaos. Počkej, já ho beru. Co dělá? Bylo rychle dostaneme ven. Rychle to haste. 6 klientů musíme zachránit, jo. Tady je v odpadku. Tak tady ho hodíme, tak je to ghetto, kámo. Tady jsme v ghetto. Já bych to nechal spálit, teda popravdě. No, to je pravda, už je tak jdem dom. Sem. Kašlu na to. Nemáte něco aspoň cenného? Nějaký prachy, něco? Pojď se podívat tady nahoru. Pojď do druhého patra. Pojď sem. Hodu. Koukej na tu Gen Z. To je Gen Z týpek. Totálně Gen Z. Sleduj. Tak pojď ty jantare. No, jenom hnes. Kde se trefím odsud? Koukej. Já vím, že se trefíš. Koubí. Ukaž. What? Jo, počkej, my jsme oba nesli toho samého člověka totiž. Já jsem měl na zádech taky. Ten ty jsi danger. Dupy tam vole něco rozbil. Pane bože. Ty vole, už jste se prachy. A už jste se prachy. Dobrý. Co tyhle dveře? Tak pojď tady, jdeme tady. Dobře. Možná nerozbíjte dveře. To by měl možná vědět každý hasič, ale my jsme začátečníci, víte co? Ty znaš člověka? Nice. Dobrý. Tady ještě někdo nikde? Asi jak jdeme vejš? Ještě jeden nahoře, dva jsou prostřed. Dobře, tupy, pojď, já tady uhasit. Jo, rozbíj to, pojď. Tam určitě prachy, pojď, my hledáme prachy. Kašlou na požár, chceme prachy. Tady jsou lidi, vy nezachraňujete vůbec. A kde jsou lidi? Tady jsou dva asi třeba, já nevím. Ty vole, ale tady to je hoši. No tak to tam. Vypínač, napravo vypínač, napravo zase vypínač. Já to vypnu, tak dobrý, good. A on má trezor, on si stojí na trezoru. Můžeme nějak otevřít? Když to zapneme, tak třeba teď půjde otevřít ten trezor. Jo, teď je otevřít, obětuju se pro prachy. Stejně za chaos. Ty vole, au, já jsem zelektrizovaný. Máme všechny nebo ještě někdo? Jo, ještě tady vykradem věci. Ještě tam někdo fňuká. A jo, to je za dveřma, ty vole, a ten tady zase kadí. Ty ve tady ale je hoši požáru jak blázen. Máš už toho člověka? Kde? Kadí tu, zase. Ukaž? Ty vole. Ženská blba. Ale koukej, jo, koukej, co s ní udělám, nebudu se namáhat dožičky. Počkej, taky jdeš za to, ty vole, už řeští. Ale pěkně, hele, ale ještě někde by tu měl být jeden. Úplně nahoře koukám. A jo, co tu děláš, on si hodil selfiečko. Máte ho? A on hodil selfiečko. Ježiš, jsi se zabil. Ne, ježiš, pardon, to jsem ne, počkej, to jsem nechtěl, to je cosplay, to jsem nebyl já, on spát, by se někdo ptal hoši, tak do protokolu napíšem, že spadnul, že vyskočil, že už to nešlo zachránit. Jo, jasně. No, já jsem asi uhořil, můžete mě někdo zachránit. Ježiši Kriste, ty jsi úplně, natočím si tě do vlogu nejdřív. Hlavně to nevloguj, balíme to, zdráme. Hoši, když už jsme ty taký profíci, dávám hard misi, jo? Ne. Jsme profíci, hoši, jsme profíci. Nainvestujte pořádně do všeho možného. Neboj, hnedka jdu na to. Ukaž to Míku, ty máš další nový oblečení? Samozřejmě. Ježdíči. Ty jsi vypamenečka, si tě natočím. Já si tě vyvloguju, tak. Se rozlišení mýho telefonu, jako na té fotce, nevím, jestli je budeš vidět, ale... Já jsem připraven na misi, nevím, jak vy, pánové. Tak jde, hoši, těžká mise, jo, mimochodem. Investice do užitečného vybavení $0. Hoši, jdeme. Těžká mise, jo? Vypadá to, že to bude na čas, rozmaď to. A nemá si, je tady člověk, bachat. O, my jsme se elektrizovali. Já ho vypnu elektrizu. Akorát je trošku zelektrizovaný. Zachraňu. Už jsem vyndal. Dobrý. Jdu ho tam hodit. Tak, co tady? Já tady určitě něco jiného taky bude. Kámo, on tady zase kadí. Ty vole, zase. Já se zabiju, si mě odnezlať, už ho nevidím. Tak, ale hoši, našel jsem prachy, $100, berem. Hoši, berem prachy. Nice, máme to. Tak, a jdeme do akce. Musím zachránit 8 klientů, to si děláš srandu. Yeah. Hoši, našel jsem další prachy. Jsi zabil někoho, Tomáši? Ne. Proč tam vidím kostru? Jak se ti to povedlo? Já jsem nyní seknul sekerou a pak jsem jí hodil z 20 metrů. Hoši, hledejte klienty, jo. To bylo, že tady to hoří úplně ultimátně. To úplně nahoře byl klient. Hoši, tady tohle je extrémně moc. To je moc easy, ale ty úkoly. Kolik máme klientů? Tohle je hard mise. Jeden chybí. Našli jste ten zbytek? Máš ho? Ty vyvádíte. Tam nikdo měl použít džebří, jak jsem musel použít já. Tak, pojď, ber ho, já ti pomůžu ven. Nemusíš dolů, pojď tady, nemůžeš v oknem, tak. Běž. Tak, krásná akce. Mám pocit, že jsem toho jednoho neměl zabíjet. Napíšem dohlášení, že to už to bylo. Povolený ztráty. Počkej, au, tam je elektřina. Kašlem na to, jdem, máme 7 z 5. To je dobrý, hoši, pojďte, jdem, kašlem na to. Dobrá práce, hoši, babča v pyžamu nás všechny zachránila. 4 plamínky, $600 jsme vydělali. Já jsem s naším výkonem spokojený, půjďte víc z nich. Takhle se mě lajkujte, čau. Čau. Čus. To je odezva, já vás to naučím, jo, počkej, 3, 2 na teď. Čau. Čau. Ahoj. To nemá cenu.